Nikdo z nás nemůže říct, že byl pro něj tento rok jednoduchý. Byl výzvou pro nás všechny, ale nejvíce pro pracovníky v první linii. Naučil nás, že jednání každého jednotlivce skutečně ovlivňuje výsledky celé společnosti. Způsob, jakým ovlivňujete svět, přesahuje náplň vaší práce. To, jak přistupujete k plnění cílů a poslání vaší společnosti, vám pomáhá vaši organizaci reprezentovat. Čím více toho děláte, tím spíše potřebujete správné prostředky k uznání vaší práce a podpoře vaší duševní pohody v době neustálých změn. Umožňujeme vám pracovat efektivněji a udržet vás ve spojení s kolegy i firmou, ale nezahltit vás. V první linii měníte způsob, jakým se pracuje, a Microsoft je tu s nástroji, které vám pomohou k efektivním změnám.